A kolena na široko a ruce symetricky pod zadek, pojď. A drž je pod zadkem, pod zadek a drž je pod zadkem, hluboce pod zadkem je drž. Tak pojď ven, ruky nahoru. Tak full stál, znova full stál a symetricky nahoru, ruce nahoru. A přisedni si pravou si přisedni. No je twistly, no. A záložka. Máme s tebou. Chceš někoho tam nebo ne? Tak ať to hodí, ne? Řekni mu to. Máš vysílačku? Už já. To spadá hodně pomalu. Už je to tak. Padá do vody, ale padá pomalu. Už jsem dostal a písal to ještě jednou. A získal tisíce. Porva. Oni mi tam stojí. Janka tu začíná prkať z oblaku a tam na pristávačku stojací paráky, ideme lanovkou dole, neletíme. Dobré. Nejdu lepší. Myslím, že lepší. Jdu lanovkou dole, že tam už prší hore.
nějakej. Nebo se vlastním pocit.